Proti, proti, Zlojo, proti! Šup! Ještě! Aj, ty ví! Zatřetláč, vesel, vzítám! Do lopty! Hore, hore! Jdeme! Jdeme, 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 zrychli to! Pojď, počeři! Pojď, dalej goly! Dobře, to bylo dobře, dobře! Dobře, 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 Pita, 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 pita
Míšaně, Míšaně, ale! Pojďte, pojďte za ním, pojďte za ním! Hráči, dvoraz, dvoraz, dvoraz! Vidím! Prešově to ten slovenský pohár a v nohách hráčů to bylo znát, protože nebyli zvyklí odehrát v takovým tempu dva zápasy za 4 dny, ale to není výmluva. Hlava hráčů ještě zůstala asi v Prešově po tom dobrým výkonu slovenského poháru a špatně jsme se soustředili od začátku zápasu, jsme byli nesoustředěni, měkký, takový profesorský fotbal jsme chtěli předvádět a to na důraznýho soupeře bohužel nestačilo, soupeř nám dal branku, doved vlastně začal vést a až pak teprve trošičku jsme se rozhoupali a začali jsme nějakým způsobem chtít hrát, ale do té doby jsem byl hrubě nespokojený s výkonem. Zápas jsme otočili na 2-1, myslím si, že ať tam byly emoce z mojí strany nebo s kolegovi, tak já myslím, že penalta byla jasná, protože hráč si pokryval balón a šel by sám na bránu, takže řekl bych, že i tou penaltou jsme se dostali na koně 2-1, ale druhý poločas vstup řekl bych slušný, dobrý z naší strany, hodně šancí jsme tam měli, ale my musíme potvrdit, my nedáváme góly a my za stavu 2-1 jsme tam měli asi 4 šance a to bych řekl, že rozhodl dnešní zápas. Pak přišlo vyrovnání, vyloučení, penalta a s tím vývojem já musím nakonec poděkovat brankařovi Jankovi Malcovi, že nás podržel při ty penalty, aby bychom si odsud neodváželi ani bod. Prvých 15 minut bylo také, by som povedal, také oťukávanie, také zápas začal s tým, že sme boli dôraznejší v osobných súbojoch, čo sa nám v podstate aj vyplatilo, lebo sme sa dostávali aj do zakončenia. Po štandardnej situácii sme dali gól, kde sa Romulo Santos dobre zorientoval v pokutovom území a zvyšil dal na 1-0, ale o 2 minúty nepokrieme palšu pri štandardnej situácii, ktorý sa nabehne na prednú tyža vyrovná nám. Čiže to je tak, keby som povedal, zlyhanie celej defenzívy, nie jednotlivca. A do polčasu sme dostali gól z pokutového kopu, Rosa zapískal, emócie prebiehajú, ale už s tým nič nenarobíme. Druhý polčas sme chceli hrať trošku viac pokrydelných priestorov, aby sme si vytvorili nejaké šance do zakončenia, ale prvých 15 minút sme boli, by som povedal, stále vo svojom bloku, super držal loptu, kontroloval tú hru a potom sme z breakovej situácie, alebo z takej, by som povedal, že sa vytvorili pár chýb aj v defenzíve Popradu, sme to využili, Romulo si položil brankára a vyrovnal na 2-2. Sme
cítili tu takú snahu a chceli sme sa pobiť o víťazstvo. Mali sme na to priestor, ale nepremenili sme pokutový kop. Ťažko povedať, že či to mali skopať ten hráč, ale veril si, dal dva góly, tak nepremenil. No a potom už v závere sa to hralo hore-dole a trošku nám v závere už odchádzali sily, museli sme trikrát striedať. No a v konečnom dôsledku, keď zoberieme, že aj hostia mali šance, aj my sme mali nejaké šance a diváci videli 4 góly, tak myslím si, že ten výsledok je spravodlivý.